She looks for her soulmate. Tě mám ráda čím dál tím víc. Kde je ta díra? Nad kuchyňou. Ukážeš mi ju? Ty si pořád stejný prase. Až dodělám barák, budeme chodit tam. Teď mi tam spadl kousek zdi, ale už jsem pozval statika. This town has no heroes. Mně se líbíš. Líbí mě taky. Nejsou žádná kurva. Seš. Olivia, nebo... O nic jsem se tě neprosila! A přestaň se mě srat do života! Já jsem tvá máma! A co se mám dělat? Kurva! Nowhere in Moravia. Saturday, September 23rd on Euro Channel.